Stejný Bůh, který slyší naše modlitby, k nám zpět promlouvá skrze Slovo. Dnešní čtení je z Římanům 1, 16, 17 a kapitola 3, verše 9, 10 a 21 až 24. Římanům 1, 16, 17 a kapitola 3, verše 9, 10 a 21 až 24. Nestydím se za evangelium, neboť je to boží moc k záchraně pro každého, kdo věří, předně pro žida, ale i pro řeka. V něm se zjevuje boží spravedlnost z k víře, jak je napsáno. Spravedlivý z víry bude živ. Kapitola 3, verš 9 a 10. Co tedy? Máme předpohány výhodu? Vůbec ne. Vždyť jsme už dříve obvinili židy i řeky, že jsou všichni pod mocí hříchu, jak je napsáno. Není spravedlivého, není ani jednoho. Verše 21 až 24. Nyní však je zjevena boží spravedlnost bez zákona, dosvědčovaná zákonem i proroky, boží spravedlnost skrze víru Ježíše Krista pro všechny a na všechny ty, kdo věří. Není totiž rozdílu. Všichni zhřešili a postrádají Boží slávu, ale jsou ospravedlňováni zadarmo jeho milostí skrze vykoupení, které je v Kristu Ježíši. Evangelium v knize Římanům 1. Spravedlivý Jakobůh. Otče, modlíme se, abys otevřel slovo a každého se dotkl. Úplně každé duše. Všech na tomto schromáždění a všech, kteří nás sledují. Ty se svým duchem dokážeš věci, které my sami nedokážeme. V Ježíšově jménu. Amen. Velice rychle vám tuto knihu schrnu. Autorem byl Pavel asi v roce 56 nebo 57. Lidé věří, že to bylo roku 56, ale je to diskutabilní. Hlavním tématem je Evangelium. Co je Evangelium? Dobrá zpráva o odpuštění a záchraně v Ježíši Kristu. O boží moci zachránit ty, kteří věří. Pavel hodně podtrhuje spravedlnost. Boží spravedlnost, naši spravedlnost, jak ji získat. Probírá témata, jako je spasení a Boží moc nad ním. Soud, duchovní růst, Boží spravedlnost. Když to schrnu, v kapitolách 1 až 8 Pavel vysvětluje základy křesťanské víry. V kapitolách 9 až 11 vysvětluje Boží moc nad spasením. V kapitolách 12 až 16 dává instrukce o praktickém svatém životě. Řekněme si více podrobností. Kapitola 1, verše 1 až 17 jsou úvod. 1, 18 až 5, 11. Je o ospravedlnění a usmí. Usmíření. Dobře. Dále je řeč o posvěcení, praktické aplikaci a závěr. Co znamená to složité slovo usmíření? Co je to? Pochází to z řeckého slova hilasterion a překlad je do slova výkos chrány smlouvy. Nevím, jestli jste to věděli, ale právě výkos chrány smlouvy odkazuje na milost, odpuštění. Spasení, jaké vám milost nabízí. Kniha Římanům obsahuje osm důležitých témat. Usmíření, obvinění, ospravedlnění, posvěcení, oslavení, prozby, zachování, proměna. To je dost, že? Všechny si je detailně probereme. Tak začněme. Dovolte mi rychlou otázku. Jak dosáhnete spravedlnosti? Spolu s touto otázkou bych se vás rád zeptal na několik dalších otázek. Za prvé, chci, abyste byli upřímní. Ano? Děláte věci pro církev nebo pro Boha? Ano? Ne? Ano. Dobře. Co pro Boha obvykle děláte? Dejte mi příklady. Každý se hlásí já, já, já. Studujete Bibli, Boží slovo? To je dobře. Chvála pánu. Dodržujete přikázání. Chvála pánu. Modlíte se. To je také dobrá odpověď. Chvála pánu. Co dál? Svědčíme. Skvělé. Říkáme o Kristu druhým. Co dál? Ale no tak. Ano, dobré odpovědi. Ještě. Třeba zapojování se do zborových aktivit. Mám pravdu? Učení v sobotní škole. Není to také důležité? Tak je nebo není? Ano, je. Je důležité vrátit desátky? To je oběť. Někteří lidé, když to dávají do obálky, třesou se jim ruce. Co ještě? Služba veřejnosti, to je dobrá odpověď. Co dalšího? Předávání informací. Toto vše je dobré, že? Je to dobré nebo ne? Je to důležité nebo ne? Měli bychom to dělat nebo ne? Dobře. Má to souvislost se spravedlností? Ne. Potom ale mám problém. Měli bychom to dělat nebo nemá smysl se obtěžovat? To je jedno, dělejme si, co chceme, stejně na tom nezáleží. Měli bychom to dělat? Ano. Má to souvislost se spasením? Ne. Tak proč byste to dělali? Protože Boha milujete. Má to na spasení alespoň malý vliv? Počítá se to alespoň malilinko? Ne, tak to jsem velmi zklamaný. Takže přátelé, trochu se nad tím zamysleme. Abel. Kainův bratr. Ten nevěřil, že ho zachrání jeho oběť, jeho skutek, ale boží oběť. Zachránila ho jeho víra v Boha. Souhlasíte se mnou? To Bible říká i v listu židům 11. No, uvěřil. Ti, kteří vstoupili do archy, věřili. Nebyli zachráněni ti, kteří byli dobří, ale ti, kteří vstoupili do archy, mohl do ní vstoupit každý i nějaký mizera. I váš nejhorší nepřítel, třeba váš šéf. Kdyby vstoupil do archy, no by ho nevyhodil nehledě na to, jestli se vám to líbí nebo ne. Byl by zachráněn. Kdyby do archy vstoupila opice, byla by zachráněna. A to ani neumí vykonávat dobré skutky. Jenom vám ukradne jídlo. Kdyby do archy vstoupila krůta, byla by zachráněna. Kdyby do ní vstoupil osel. Chápete? Museli být dobří? Je v pořádku být dobrý? Měli bychom být dobří? Má to spojitost se spasením? Trochu pokročme. Abraham, Sára, Jozef, Mojžíš, Rachab, Anna, která porodila Samuela, Daniel, Zachus, setník, který k Ježíši přišel žádat o modlitby za služebníka, Marie, Lotr na kříži. Ti všichni byli zachráněni díky čemu? Díky milosti skrze víru. Poslouchejte, řekněme si jedno. Abraham věřil Bohu a bylo mu to připočteno za spravedlnost. Víme, že spravedlivý bude žít z čeho? Je to z víry, z milosti, skrze víru. Ne, není to díky nám. Záchrana je darem od Boha. Poslouchejte, přátelé, Víme, že bez víry je nemožné potěšit Boha. Ale dovolte mi otázku. Používáte víru jako prostředek získání záchrany? Věřím, tak mě musí zachránit. Je víra samotná středem? Takže když máte víru, musí vás Bůh zachránit? Proč věříte? Abyste si zasloužili záchranu nebo abyste dovolili Bohu, a ti u vás zařídí? Rozumíte mi? Samotná víra také není dost. Zachraňuje vás Bůh, ne vaše víra. Chápete mě? Víra je pouze rukou, která se chytnete Boží, ale nahoru vás vytáhne On. Tak se trochu posuníme. Pokud si to nemůžete zasloužit a ani nemáte víru, protože za mnou někteří chodí a říkají, pastore, chci víru, ale nemám ji. A já jim říkám, to se pletete. Bible říká, že Bůh dal komu? Každému. To znamená kolika? Minulou sobotu jsem vám to říkal. Víte, co znamená každému v řečtině? Všem. Bůh dal komu? Každému dal díl víry. A moje Bible říká, že pokud je váš díl víry malý jako semínko hořčice, můžete pohnout horou. Takže moc víry nepotřebujete. Měli byste ji mít, ale chci tím říct, že víru určitě máte. Jen ji musíte využívat. Procvičovat ji. Bůh vám víru dal. Používejte ji. Teď pojďme dál. Řekněme, že nemáte víru, ale chtěli byste ji mít. Může Bůh pracovat? Je to jako ten muž, co přišel za Ježíšem a řekl: Pomoz mé nedověře, pomohl mu Ježíš? Bůh vás vezme odkudkoliv, pokud budete volat jeho jméno. Protože už jen proto, že k němu voláte a chcete věřit, už jen to, že k němu voláte, vypovídá o vaší víře. Rozumíte mi? Tak se trochu posuníme. Pomalu totiž jdeme hlouběji. Co když někdo nevěří? Způsobí jeho nevíra, že nezapůsobí Boží věrnost? Rozhodně ne. Protože, přátelé, poslouchejte, Bůh nepracuje na základě toho, co děláte, ani na základě vaší víry. Bůh pracuje proto, že On sám je věrný. Nepracuje díky vám, pracuje díky sobě. Kvůli své smlouvě lidé zmalomyslňují ve chvíli, kdy se dívají na sebe. Lidé se stávají pyšnými, protože se dívají na sebe. Lidé, kteří se dívají na Boha nikdy nespišní ani nezmalomyslní. Vložili totiž svou víru do Boha, jeho věrnosti, jeho slova, jeho zaslíbení a jeho zásluh, ne do sebe. Tak půjdeme zase dál. Nejsme lepší než ostatní. Jejda, tuto část nemám rád. Nikdo není spravedlivý kromě kazatele. Nikdo. Všichni postrádají Boží slávu. Kolik znamená všichni? Patříte tam taky? Dobře. Mohli byste se obrátit na svou polovičku a říct, to platí i pro tebe, nedělejte to. Oni se totiž pak otočí na vás a řeknou vám to samé. A všichni jsou ospravedlněni. Poslouchejte. První část vás zmalomyslní. Nikdo není dobrý. OK. Ale druhá část říká, že jsme ospravedlněni jak? Zdarma. Není to skvělá zpráva? Byli jsme ospravedlněni zdarma. Skrze jeho milost k záchraně, která pochází od Ježíše Krista. Dobře, tak konečně začněme. Víme, že bez víry je nemožné se zalíbit Bohu, protože když přicházíte k Bohu, potřebujete, musíte, nutně potřebujete věřit nejen v to, že existuje, ale také v to, že je schopen vás zachránit. Dobře, začneme. Přátelé, vyberme si jednoho člověka. Příště si vybereme jiného. Já navrhuji, abychom si dnes vybrali Abrahama a příště Mojžíše. Ano? potom si vybereme další a budeme se o nich učit. Vyberme si Abraháma, dobře, chci se vás zeptat na toto. Kdyby se váš život teď promítl na obrazovce. Úplně celý, včetně skrytých věcí, byli byste z toho šťastní? Myslím, že byste se za některé věci z vaší minulosti či současnosti velmi styděli. Pokud by teď vaše myšlenky byly napojené na reproduktory a všichni je slyšeli, myslím, že byste neměli mnoho přátel. Souhlasili byste se mnou? Abraham na tom byl o něco lépe. Kdybyste jeho život dali na obrazovku, bylo by to v pořádku. Mám pravdu? Nemám pravdu. Kdybyste na obrazovku dali detaily Abrahamova života, neměl by z toho radost. Čí život tedy můžete dát na obrazovku a být hrdí. Jedině Ježíšův. Nikdo z nás si život na obrazovku dát nemůže. A proto jsme zachráněni pouze z víry. A pokud si myslíte, že nemáte naději, musíte pamatovat na to, že se nezachraňujete vy. Zachraňuje vás Bůh. A vaším úkolem je mu věřit. Denně jej volat. Záchrana je jeho úkolem. Vy to třeba nevidíte, třeba tomu nerozumíte, třeba si to nezasloužíte, možná nevíte, jak to funguje, ale Bible říká, že všechny věci pracují společně. To znamená, že Bůh pracuje i na věcech, kterým nerozumíte. A když ho žádáte o trpělivost, každý nás začne otravovat, protože vás Bůh učí trpělivosti. Když budete žádat o spravedlnost, Bůh vám ukáže, jaký jste mizera. Protože díky tomu si uvědomíte, jak moc ho potřebujete. Když ho požádáte, aby vám změnil život, začnete mít problémy. Když požádáte o víru, dostane vás do problémů, protože když jde vše dobře, víru nepotřebujete. Potřebujete ji tehdy, kdy je situace nemožná, když jste v krizi. Bůh na vás uvrhne zkoušky, abyste se naučili věřit. Tak si dávejte pozor, za co se modlíte. Ale cokoliv se ve vašem každodenním životě děje, Bůh na vás pracuje. Nemusíte tomu rozumět, ale Bůh skutečně pracuje. Je schopný dokončit, co začal. Nemusíte tomu rozumět, nebo si to zasloužit. Musíte mu věřit, nehledě na okolnosti. Proto byste se neměli soustředit na sebe nebo na problémy, ale na něj. Tak se pobavme o Abrahamovi. A mimochodem, pokud je Abraham, Mojžíš nebo Izajáš největším člověkem starého zákona, a Rachab je tou nejhorší z nejhorších. Kdo z nich bude zachráněn? Oba? Jak je možné vedle sebe postavit Abraháma, Mojžíše a Rachab? Je to možné proto, že jsou všichni zachráněni z milosti skrze víru. Rachab musela věřit, jinak by pro ně nebyla naděje. Když si vezmete Pavla z nového zákona a Lotra na kříži, kdo z nich bude zachráněn? No, je to fér? Jak budou oba zachráněni? Z milosti skrze víru. Když vezmete Marii, Ježíšovu matku a ženu u studny, nebo Marii, prostitutku, která z nich bude zachráněna? Zřejmě obě. Jak budou zachráněny? Dochází vám pointa? Dovolte mi říci toto. Spravedlnost se přijímá vírou, je dána těm, kdo věří. Jedině skrze Ježíše. Pobavme se o Abrahamovi. Kdy byla Abrahamovi přičtena spravedlnost? Stalo se to proto, že opustil svou zemi, když odešel ze své země, poslechl Boha, tak si to zasloužil. Stalo se to proto, že obětoval svého syna? Byl ochoten ho obětovat, tak mu Bůh dal spravedlnost. Chtěl přece obětovat syna, to se počítá. Spravedlnost mu byla přičtena před tím, než opustil svou zem, před tím, než obětoval syna. Ve skutečnosti to bylo o 42 let dříve, než obětoval syna. Věděli jste to? O 42 let dříve. Trochu vás uvedu do situace. Abraham. Hospodin zavedl Abrahama ven a řekl, vidíš hvězdy na nebi? Dovedeš je spočítat? Tolik bude tvých potomků. A potom je psáno. Abraham Bohu uvěřil a Bůh mu to připočítal za spravedlnost. Kdy byl zvážen spravedlivým? Když obětoval syna? Když uvěřil. Minule jsem vám říkal, že hebrejský originál říká, že ho Bůh hned potom zvážil spravedlivým stejně, jako je on sám. V ten moment, když uvěříte, že je Bůh schopen zachránit i toho posledního, zachránit vás, v ten moment vás Bůh, aniž byste si to zasloužili, zváží za spravedlivé. Ne proto, co děláte, ale proto, že v něj věříte. Spravedlivý bude žít z víry. Takže. Abraham uvěřil na jakékoliv naději, že se stane otcem mnoha národů podle slova, nebyl slabý ve víře a nepřemýšlel nad svým vlastním tělem, které už bylo mrtvé, vzhledem k tomu, že mu bylo sto let, ani nad vyschlým lůnem Sáry. Nezaváhal, nedovolil své mysli nevíru, která by způsobila pochyby o Bohu. Ti, kteří nevstoupili do zaslíbené země, do ní nevstoupili čistě kvůli nevíře. Naopak se ve víře posiloval. Jak se posílíte ve víře? Rozhodnete se neustále věřit. Čím více věříte, tím více zažíváte Boha a vaše víra roste z hořčičného semínka po velký strom. Musíte ji procvičovat byl plně přesvědčen, že Bůh dokáže provést, co slíbil. Proto mu to bylo připočítáno za spravedlnost. Projdeme si to. Bible v Genesis 11 říká, že Sára neměla dítě, byla neplodná. Tak toto bylo a teď si představte, že bratr Abraham a sestra Sára hodili do stejného sboru a taky chodili na stejnou vysokou. Byli mladí, jemu bylo 22 a jí 20. Ne, oni od sebe byli o 10 let, takže jemu bylo 32 a jí 22. Třeba tak. Vypadala vážně dobře. Tak dobře, že byste zapískali opravdu pěkná a chytrá. Také byla odhodlaná a tvrdě pracovala. On byl dobrý chlap. Každý ve třídě ho respektoval, byl premiantem třídy. Dokončili školu a začali randit. Každý den se na tři hodiny scházeli a modlili se. Byli to dobré děti, nikdy neudělali nic zlého. Po dokončení vysoké si našli dobrou práci. Abraham si našel opravdu velmi, velmi dobrou práci. Ale Sára také. Navíc si pořídili hezký dům a dokonce měli i služebnictvo. Byli skutečně dobře zajištění. Tak si řekli, hej, vzali jsme se, máme dům, je na čase mít děti. Bible říká, že mít děti tehdy znamenalo být požehnaní. Kdo je neměl, byl prokletý bohem. Bylo na čase mít děti. Tak se začali snažit. Ale žádné děti nebyly. Tak to zkoušeli dál. A znovu a znovu. Po nějakých deseti letech si řekli, že to zkrátka nejde. A tak se vzdali živočišných produktů a začali jíst soju. A zkoušeli to dál. Ale děti pořád nikde. Co tedy udělali dál? Šli k doktorovi a nelíbilo se jim v Británii, tak odešli do Cincinnati. Potom se jim podařilo dostat k profíkovi z Floridy a získat nejlepší léky. Jenže to také nefungovalo. Po 50 letech snažení, modlení, půstu a víry zůstali bezdětní. A tak začali uvažovat o adopci. Rozumíte mi? V tu chvíli už dávno vypršel čas, kdy bylo možné mít děti. Je tu někdo, kdo má 75 let? Zvedněte ruku. Nikdo nemá odvahu. Děkuji. A teď si představte nejmilejší ženu, kterou znáte. A té by bylo 75. Chci, abyste byli upřímní. Mysleli byste si, že do roka otěhotní? Upřímně. Je to možné? Ne. Velmi daleko už je ten čas, kdyby děti mít mohla. A právě tehdy, kdy to sami nemohli zařídit, přišel Bůh se svým zaslíbením. Proč až tehdy? Proč Bůh všechno dělá tak pozdě? Nikdy nic neudělá brzo, ale ani pozdě. Ale proč? Když jste v krizi, čeká do poslední chvíle. Protože Bůh chce, abyste věděli, že jste to nevyřešili vy. Že váš problém nevyřeší nic z toho, co uděláte. Bůh chce, abyste věděli, že to zařídil jen a jen on. Abyste si za to nikdy nepřipisovali žádné zásluhy. Stalo se to pouze z milosti. Tečka. Až zkusili všechno ze svých lidských sil a nebylo to možné, až bylo naprosto pozdě a bylo to nemožné, tehdy Bůh řekl, budete mít děti. A ve skutečnosti ne jen jedno, dvě nebo tři. Podívej se na hvězdy. A teď si představte, že je vám 75 let. Opravdu byste takovému slibu věřili? Chci, abyste byli upřímní a zamysleli se nad tím. My se většinou modlíme za menší věci. A když nás Bůh nevyslyší do tří měsíců nebo do jednoho roku, ztratíme naději. Za jak dlouho se Abrahamovi splnilo jeho zaslíbení? And the of the Kolik času uběhlo od příslibu v Genesis 15 do doby, než se dítě narodilo? 25 let. Věděli jste to? Mezi slibem a jeho naplněním uběhlo 25 let. Pokud byste se dnes za něco modlili, Bůh by řekl, že to udělá a trvalo by to 25 let, stále byste si drželi svou víru. Bůh řekl Josefovi, že bude nad svými bratry. Vy víte, že to trvalo dlouho. Jen jeho uvěznění trvalo sedm let. To je přece nemožné, aby byl nade všemi, když byl v cizí zemi a zavřený v cile. Splnění slibu Mojžíšovi trvalo 40 let. U Noého to bylo 120 let. A vy si myslíte, že máte víru? Tak si jako Mojžíš počkejte 40 let. Víra není zkoušená ve chvíli, kdy se vám věci plní. Vaše víra se vyzkouší právě tehdy, kdy se nic neděje. Tehdy se prokáže vaše víra. Není to tehdy, kdy se modlíte a Bůh to vykoná. To není víra. Víra to je, když se modlíte, Bůh řekne, že to udělá a nic se nestane. To je víra. Tak mě teď pozorně poslouchejte. Výraz znamená důvěřovat Bohu a Jeho slovu navzdory lidským nadějím a nehledě na okolnosti. Uvažujte. Chci říct, Abraham věřil navzdory jakékoliv naději. Když opustil svou zemi, bylo mu 75. O 11 let později, v Genesis 16, Mu bylo 86 let a Bůh stále nesplnil svůj slib. Později se pokusil Bohu pomoci tak, že se vyspal se služkou a měl syna Izmaele. Takové věci děláme. Myslíme si, že když se zdá, že nám to Bůh nevyplní, tak se do toho musíme zapojit. Tak se zapojíme a uděláme v tom nepořádek. Bůh vaši pomoc nepotřebuje. Ve skutečnosti po každé, když mu chcete pomoct, jen to pokazíte. Bůh chce, abyste na něj ve víře čekali a dělali pouze to, co vám řekne. Nic víc ani nic míň. On tedy chce Bohu pomoci a tak se vyspí se služkou. Bůh to sám nezvládne. Takové věci děláme. O 24 let později, když je mu 99 let a Sáře je 89, Bůh se podle kapitoly 17 vrací a říká, budete mít dítě. A co na to oni? Halo. Je 99 a jí je 89. Třepe se mi hlava a sotva chodím. O rok později, když mu je 100 let a jí 90, otěhotní. Není to šílené? Bůh jim ve věku 99 a 89 let změní jména. Změní jez Abraham. Vyvýšený otec a Sara, princezna na Abraham. Otec mnoha národů a Sára, matka národů. Tak si teď představte, že jedou na benzínku. Ahoj, Abraham. Ahoj Jimmy. Jak se daří, chlape. Dobře. A co práce? Já už jsem tak 30 let v důchodu, kamaráde. Tak to jo. A jak se daří tobě, Jimmy? Dobře, počkej, ale ty se jmenuješ Abraham. Já vím. A víš, co to znamená? Ano, otec mnoha národů. A kolik máš dětí? Žádné. Aha, a kolik tě je? Sto. Aha. A ty věříš, že ještě budeš mít děti? Jo. Zbláznil ses? Jenže mě to slíbil Bůh. Tomáš asi špatného Boha. Chápete tu situaci? Když se zdá, že Bůh neodpovídá, ztrácíme naději. Když se zdá, že nás nevyslyšel. Víra to není, když se zaměříte na problémy. Víra to je, když se zaměříte na boží slib. Víra není o soustředění se na sebe. Víra je o soustředění se na jeho smlouvu. Jste zachráněni skrze víru. Jste zachráněni skrze milost. Skrze víru. Ne ze sebe. Je to boží dar. Může Etiopan změnit barvu kůže nebo Levhard své skvrny. Ani vy nemůžete konat dobro, protože jste zlý. Nemůžete konat dobro. Spravedlnosti sami nedosáhnete. Za peníze si ji nekoupíte. Intelekt vám ji nezajistí. Moudrosti ji nedocílíte. Nikdy nedoufejte, že si ji zajistíte z vlastních sil. Bůh vám ji nabízí jako dar, bez peněz, bez cenovky. Cesta ke Kristu, strana 49. Není to možné. Přestaňte se snažit. Nepodaří se to ani těm nejlepším z nás. Představte si největšího hříšníka, jakého znáte. Můžete to být i vy. A pak si představte běžného člověka, jako jsou všichni okolo. Potom nějakého dobrého člověka. Já žádného neznám. Potom toho nejsvatějšího z nás, to jsem já. Dobře, pak si představte matku Terezu, ta je o trošku lepší než já. Ale ne o moc. A pak si představte Pavla, ten je o hodně lepší než já nebo Matka Teresa. Když to srovnáme s Bohem, je nad všemi. Toto je však pohled nevědomosti. Už jste někdy letěli v letadle? Když letadlo vzlétne, jak začnete vidět zem, menší a menší a menší a menší. Vzdaluje se natolik, že už nevidíte auta, nevidíte lidi, nevidíte už ani domy, vznesete se nad mraky. Čím víc se snažíte dosáhnout boží spravedlnosti, čím víc se ji snažíte porozumět a získat ji, tím vzdálenější se vám bude zdát. Neznalí lidé si myslí, že toho mohou dosáhnout. Když se ale člověk zaměří na Boha, čím více chápe spravedlnost, tím víc se jí vzdaluje. Dovolte mi to vysvětlit. Já miluji hory. Dělával jsem pěší turistiku. Poslední dobou ale moje žena upřednostňuje hotel před stanem. Nedaří se mi ji přemluvit. Děti říkají. Mami, ty stárneš? Ne, miláčku, ale hotel zní líp než stan. Dejte pokoj, já chci stan, ale chci, aby byla šťastná, tak se s ní nemůžu hádat a jdeme do hotelu. No ale když jsem chodíval přes hory, viděl jsem vrcholek a chtěl se tam dostat. Čím dál jsem šel a dostal se na vrcholek, uviděl jsem další a ten byl ještě dál. Dojdete na další vrcholek a řeknete si, že potom to už tam budete, jenže vidíte jen další vrcholky. Rozumíte mi? Dostanete se k dalšímu a vidíte jich víc. Nikdy se tam nedostanete, protože jich bude víc a víc a víc. Když svoji spravedlnost srovnáte a zaměříte se na tu Boží, bude se vám zdát více a více vzdálená. Když se podíváte na boží spravedlnost, budete si připadat malí. Už se ani neuvidíte. Dovedli byste sami sebe vidět z takové dálky? Když byste se podívali z pohledu boží spravedlnosti, byli byste na tom stejně jako matka Teresa. Vaše spravedlnost, spravedlnost Lotra, spravedlnost Pavla a moje spravedlnost jsou stejné. Nějaký mizera je na stejné úrovni jako kazatel. To není fér. Neměla by se alespoň trochu počítat moje oběť a práce pro Boha, jak jsem řekl. Vzletnete a vše je menší a menší, a když se pak podíváte na Boží spravedlnost, nevidíte sebe. Vidíte už jen zemi. Čím více se ponoříte do Boží spravedlnosti, neuvidíte pak už ani zemi. Bude tak malá. Vy jste tady u té červené šipky. Když se podíváte na boží spravedlnost, neuvidíte už ani slunce. Neuvidíte dokonce ani galaxii, protože boží spravedlnost je větší než vy. Je větší než všichni svatí, větší než vesmír, větší než cokoliv, je nekonečná. A nic takového se vám nikdy nepodaří. Ať uděláte cokoliv, nikdy se tam nedostanete. Jak toho tedy dosáhnout? Měli bychom se vůbec obtěžovat? Jak získáme odpuštění, spravedlnost, proměnu a spasení? Jak? Je to výhradně boží dar pro ty, kteří jej přijali vírou. A upřeli svůj zrak na Ježíše a ne na překážky, obry, problémy nebo na sebe, ale pouze a jedině na Boha. Protože dokonce i naše špatné skutky. Teď mě poslouchejte. Naše špatné skutky jsou jako špinavé hadry. Píše se to tak ve vaší Bibli, že to jsou naše špatné skutky. Ne. Je psáno, že to jsou naše spravedlivé skutky. Pokud jsou vaše spravedlivé skutky špinavé, co teprve ty špatné? Přátelé, chci, abyste pochopili, že se nesnažím bagatelizovat důležité a dobré věci. Nechci snížit potřebu studovat Bibli. Nechci snížit potřebu modlitby, dodržování soboty, chození do sboru a zapojování se. Takové věci musíme dělat. Ale chci, abyste pochopili, že cokoliv děláte, včetně dodržování zákona, nás nezachrání. Budeme zachráněni jedině tehdy, když budeme denně a neustále věřit Bohu, že je schopný vás zachránit nehledě na okolnosti a znovu a znovu jej budeme hledat a říkat. Slitoval by se dnes nade mnou? Pane, potřebuji jen a jen tebe. Nikdo jiný mě nezachrání, ani já se nezachráním. Mohl bys proto, prosím, vstoupit do mého srdce? Prosím, přišel bys do mého srdce? Přijď do něj dnes, pane Ježíši. Vstup do mě dnes a zůstaň. Nikdo, nehledě na to, kdo jste a nehledě na to, co jste udělali pro Pána, nevstoupí, pokud nebude denně volat Hospodinovo jméno. Nejen slovy, ale s upřímným, pokorným, zlomeným srdcem. Zákon tu není, aby vás zachránil, ale aby vám ukázal, jaký jste. Když jdete k lékaři, musí vás nejprve správně diagnostikovat, aby vám mohl navrhnout správnou léčbu. Když jdete k Bohu, zákon vás diagnostikuje a vy uvidíte, jak zoufale potřebujete Krista, který vás potom vyléčí. Zákon je nezbytný, ale ne k záchraně. Zákon je spravedlivý a dobrý. Je to boží charakter. Ale neslouží k záchraně. Nemůžete si plést kolo s volantem. Obojí v autě potřebujete, ale každá z těchto věcí plní jiný úkol. Zákon a milost plní různé úkoly. Proto je spasení z milosti a ti, kteří se snaží zachránit sami, se pouze oklamávají. Potom řeknou, pane, ale my jsme dělali toto. A on řekne, já vás neznám. Víte, my se tak moc snažíme Boha poslouchat a dokonce i když se vám to podaří, jste Superman, jíte super jídlo, řídíte super auto a podaří se vám být super spravedlivý, dokonce i tehdy. Jak se vám podaří vypořádat se s minulostí? Jak vyřešíte minulost? Nehledě na to, že dosáhnout spravedlnosti se vám stejně nepodaří, protože byste museli změnit svou lidskou přirozenost a to udělat nemůžete. To dovede pouze Bůh při svém druhém příchodu. Rozumíte? A proto se lidé, kteří neznají boží spravedlnost, kteří s Bohem nemají žádný vztah, tak moc snaží a nikdy se jim to nepodaří a nikdy nemají pokoj. To je buď z zmalomyslní, nebo se z nich stanou falešní křesťané, farizejové. Nahodí milý výraz, ale zabijí vás a sežerou zaživa. Vím totiž, že ve mně, to jest v mém těle, nepřebývá dobré, neboť chtít dobro dokážu, ale konat už ne. Toto řekl Pavel, který byl apoštolem. Takže, přátelé, musíme pochopit, že jsme hříšníci. Nemůžete odčinit svou minulost ani změnit současnost. Bůh ale slíbil, že to ve vás vše zařídí skrze Krista. Musíte tomu slibu věřit. Pokud jako Abraham věříte, že Bůh vše zařídí a učení vás kompletními, nemusíte tomu rozumět ani to cítit. Musíte procvičovat svou víru. Zaměřovat se na Krista. Upřít na něj svůj zrak jako Petr, když šel po vodě. Protože Bůh něco zaslíbil, je schopen to vykonat a vy musíte věřit. Cesta ke Kristu, strana 51. Protože ze skutků zákona nebude před ním ospravedlněn žádný člověk. Když si to tedy schrneme, všichni jsme hříšníci, i ty nejlepší skutky nám nezískají spasení, boží spravedlnost je mimo možnosti našeho chápání a všichni ji získáváme z milosti skrze víru. Takže přátelé, dovolte mi to zakončit touto praktickou ukázkou, kterou jsem už vyprávěl a povím ji znova. Když to řeknu znovu, nikomu z nás to neublíží. Pokud byste přišli o domov, práci, pokazilo se vám auto a dostali jste se do exekuce, jste bez práce, bez peněz a zadlužení, nemáte dům, nemáte auto a jste zoufalí. A váš soused, bratr nebo někdo takový vám zavolá a řekne. Máš práci? Ne. Máš čas? Ano. Máš peníze? Dnes jsem nejedl, mám na vyžití 5 dolarů. Za to si ani nekoupím nic k jídlu. Potřebuju práci. Dobře. Poslyš. Chci, abys přišel a uklidil mi dvorek. Před zahrádku. Zaplatím ti 25 dolarů za hodinu. Je to dobré nebo ne? To je dobré. Jestli máte něco za 25, zavolejte, já přijdu. Jestli mi k tomu ještě naservírujete zelené fazolky, jsem hned u vás. Jdete tam a pracujete. Pracujete 4 hodiny a dostanete 100 dolarů. Je to milost nebo skutky? Jsou to skutky. Další den chce, abyste přišli znovu, že má ještě další práci. Pracujete 4 hodiny a on řekne. Víš co? Já tě mám hodně rád. Dám ti za ty 4 hodiny 400. To je moc dobrý plat. Zavolejte mi. Je to milost nebo skutky? Jsou to skutky. Odpracovali jste si to. On vám jen zaplatil víc. Je to jako když jste doktor, dostáváte lepší plat. Řekněme, že vám zavolá znovu a zaplatí vám 4 tisíce. Tisíc za hodinu. Je to dobré nebo ne? To je sen. Je to skvělé. Je to milost nebo skutky? Skutky. Pracujete za to. Jistě nějaká milost v tom je, je to půl na půl. To dělají někteří křesťané. Půl na půl. Něco udělám já, něco udělá Bůh, je to skvělé. Další den vám zavolá znovu a řekne, víš, opravdu tě mám rád. Dám ti ze čtyři hodiny sto tisíc. Je to milost nebo skutky? Je to pořád stejné. Jistě, že už to je jen trocha skutků a hodně milosti, ale pořád v tom je trocha těch skutků. Tak to někteří křesťané dělají. Bůh udělá hodně a já udělám aspoň trochu. To je pošetilost. Další den vám zavolá a řekne: Vše si uklidil, už pro tebe nic nemám, ale poznal jsem tě a mám tě rád a zdědil jsem od otce 15 milionů dolarů. Jsem starý, ty peníze nepotřebuji a tebe mám rád. Já těch 15 milionů napíšu na tebe. Nemusíš nic dělat, mám tě zkrátka rád. Jsou to skutky nebo milost? Co jste proto udělali? Jen jste přišli. Vezmete šek a řeknete, to je falešný šek a roztrháte ho. Musíte věřit. Musíte běžet do banky a než si to rozmyslí, šek vybrat a vložit na svůj účet. Rychle to vložte na účet. Přátelé, rozumíte tomu? Když vám dá 15 milionů, řeknete: Mám to a teď jdu pryč, už pro tebe nepracuji. Co uděláte dál? Řeknu vám, co bych udělal já. Nepřijdu díky tomu odům. dům. Můžu si nechat opravit auto. O můj život je postaráno. Ne, vydělal jsem si to a ani se mi o tom nesnilo. Skočím, obejmu ho a vymáčknu z něj jde. Řeknu: Nemám slov. Děkuji. Nezasloužím si to. Děkuji. Klidně mu ten dvorek zase uklidím. Vždyť jsem to dělal za 25 dolarů, no ne. Navíc je starý, tak o něj budu pečovat. Máš mě rád a já mám rád tebe. Děkuji ti. Co vás přesvědčilo o tom, mu sloužit? Záchrana nebo láska? Nezáchrana, ale boží láska nás přesvědčuje, abychom mu sloužili. Chápete? Proč se pořád snažíme dělat dobré věci, abychom se cítili dobře, jako bychom si tím něco zasloužili, a když uděláme něco zlého, tak se cítíme špatně, i když víme, že si nic zasloužit nemůžeme. Neměli bychom se místo soustředění na skutky soustředit na Krista, aby pak naše skutky byly upřímné, pokorné a nikdy jsme si nepřičítali zásluhy, protože víme, že to není o našich skutcích, Neměli bychom se soustředit na Krista, jeho lásku, jeho smlouvu, jeho spravedlnost? Jedině tehdy, až se zaměříme na něj, získáme tu pravou spravedlnost a ne tu naši vlastní. Protože soustředěním se na něj se proměňujeme od slávy k slávě. Když se na úpatí kříže zaměříme na něj, změní náš život bez lidského úsilí. Neměli bychom se učit soustředit na jeho spravedlnost a ne na naše skutky, na naše smetí. Příběh pravý. A mimochodem, mám tu ještě jeden citát. Duch Svatý ve tvém srdci skrze tento prostý akt víry v Boha splodil nový život. Jak? Když se držíte Božího slova, jste dítětem narozeným v Boží rodině a on vás miluje stejně jako vlastního syna. Cesta ke Kristu, strana 51. Poslouchejte, příběh pravý. A už jste ho možná slyšeli, že se David Rover plavil do Větnamu v rámci malé elitní jednotky. Byla to asi dvacítka vojáků, kteří měli speciální misi někam se dostat. Někdo z nepřátel na ně hodil fosforový granát. Nevím, jestli víte, o co jde. Fosforový granát. Jakmile exploduje a potká se s kyslíkem, začne hořet. Ten oheň nejde zastavit. Dokud je přítomný kyslík, nepřestane to hořet. Museli byste zařídit, aby okolo hořícího člověka nebyl žádný kyslík, jenže člověk bez kyslíku zemře. Ale jakmile je přítomen kyslík, začnou znovu hořet uvnitř i zvenčí. Někdo do jejich lodi hodil fosforový granát. Tento voják chtěl zachránit ostatních 24 vojáků, takže ho vzal, aby ho odhodil, jenže mu to vybouchlo v ruce. Přišel o ruku, o půlku obličeje, ucho skončilo ve vodě, přišel o nos a pravé oko, celá pravá část jeho těla vzplanula a nebylo možné to uhasit. Tak ho hodili do vody a hned, jak vyplaval, aby se nadechl, začal hořet znova. Tak ho zakryli do hadrů a on nemohl dýchat. Odvezli ho do nemocnice a nějakým zázrakem mu zachránili život. Jenže skončil jako příšera. Po oku mu zbyla jen díra, neměl ucho, vypadal opravdu velice zle. Člověk, který s ním ležel na pokoji, přišel pouze o nohu a paže a granát mu lehce znetvořil obličej. To je jiný příběh. Za tímto mužem přišla jeho manželka a když ho viděla, sundala si prsten, zahodila ho a řekla, nemůžu s tebou žít a odešla. Daverover řekl, dejte mi zrcadlo, chci se vidět. Doktor řekl, ne, vidět se určitě nechcete, vyděsil byste se, dejte mi zrcadlo. Ne, ještě chvíli vydržte. Chtěl se zabít, tak si vytáhl hadičky, jenže si omylem vytáhl hadičku s výživou. Říkal, proč neumírám? A sestra řekla, životní funkce jsou tady. Toto je hadička na jídlo. Budete mít jen hlad. Řekla mu, proč chcete umřít? Nejsem k ničemu. A sestra odpověděla, Bůh nemůže zachraňovat dobré lidi. Zachraňuje jen ty k ničemu. Dokud nepochopíte, jaký jste, dokud nepochopíte, že ve srovnání s Boží spravedlností, dokonalostí a krásou nejste nic, nezasloužíte si nic a nemůžete udělat nic. Dokud se nedostanete do tohoto bodu, nebude možné vás zachránit. Proto vám Bůh dal zákon, abyste si uvědomil, jaký jste. Potom budete schopni jít ke Kristu a on z vás udělá něco, i když jste nic. Teď, když jste nic, máte konečně naději. On odpověděl, o čem to mluvíte? Mluvím o milosti. Vzala si půl hodiny volna a v rychlosti mu vysvětlila, jak milost funguje. A on řekl, teoreticky to chápu, ale nedokážu uvěřit, že je to možné. To pro vás nikdo zadarmo neudělá. My moc nevěříme na dárky zdarma, že? Další den přišla jeho žena. On si vzal deku a zakryl se. Ona říká, chci tě vidět, ne, ne, chci tě vidět, ne, ne, nevypadám dobře. Miláčku, ty jsi dobře nevypadal už předtím. Vzala jsem si tě pro tvůj charakter a srdce. A to, co jsi udělal pro ty vojáky, ukazuje, jaký jsi. Jaké máš srdce. Proto jsem si tě vzala, takže nepotřebuju, abys vypadal dobře. Jen měj stejné srdce. A tak sundal přikrývku a ona řekla, miluji tě víc, než kdy dřív. Miluji tě víc, než kdy dřív a jsem šťastná, že jsi naživu. Chci tě zase doma. Jsi ten nejlepší manžel, jaký může být. On ve své knize říká, že v ten moment konečně pochopil milost. Jednou kázal pro veřejnost a odpadlo mu ucho. Měl umělé ucho a skleněné oko. Všichni udělali voov, on si ucho nasadil zpátky a všichni byli zachráněni. Přátelé, nemůžete toho dosáhnout. Nemůžete si to zasloužit. Nemůžete si to odpracovat. Pokud se ale denně rozhodnete věřit, dostanete to jako úžasný dar. Musíte být znovu a znovu, navzdory jakékoliv lidské naději, rozhodnutí věřit, že Bůh je schopný to udělat, že to také udělá a vy to nemusíte chápat. Bible říká, že ti, kteří věří, budou zachráněni. Pomodleme se. Nebeský Otče, když se podíváme na sebe, jsme zmalomyslnění. Tady není žádná naděje. A víme, že čím víc se snažíme, tím dál budeme. Když ale upřeme zrak na tebe, na tvé sliby, na tvou smlouvu a milost, na tvou oběť na kříži, my nemůžeme jinak, než se radovat. Protože nikdo, kdo v tebe věří a denně tě volá, nemůže být ztracen. Nám není nic do toho, jak to uděláš. Naším úkolem je volat tě a věřit, že jsi toho schopný. Že tvá moc, láska a milost překračují lidské chápání. Takže, oče, věříme v tento dar a pomoc nám denně tě volat. V Ježíšově jménu. Amen.